Hezký den, dámy a pánové, dnes je pondělí 12. října a od mikrofonu vás společnost XA Broker zdraví Jaroslav Brichta. Ten minulý týden na trzích proběhl a nakonec docela pozitivně, jak konec konců můžete vidět sami z té pětidenní změny v Americe a v Evropě byla docela solidní. V Americe 3 až 4,5%, jsme rostli 4,5 případně na Nasdaqu za ten minulý týden, v Evropě taky ve většině případů mezi 2 až 3%, takže to nebylo úplně špatné. Samozřejmě hodně se řešil ten Trumpův zdravotní stav, v podstatě zlepšující se zdravotní stav. 2 týdny zpátky ta zpráva o tom, že má Trump COVID, se tady docela zmávala. Minulý týden se to začalo stabilizovat a indexy se dostaly ještě o něco výše. Do toho velkým tématem vůbec prostě je hlavně ta politika ve Spojených státech. Nejdřív Trump řekl, že už nebude jednat s demokraty, potom zase se objevily zprávy o tom, že bude jednat s demokraty. Teď přes víkend tedy Trump a Pelosi se vzájemně obviňovali z toho, že je to právě ten druhý, kdo brání schválení toho fiskálnímu stimulu. Každopádně pravdou je, že ta jednání budou pokračovat. Mnuchin a Pelosi by se měli tento týden potkat a právě jednat dál o tom, co s tím fiskálním stimulem. Zdá se, že ta aktuální situace je taková, že ty požadavky demokratů jsou 2,2 bilionu, republikáni nabízí 1,6 bilionu. Postupně se ty návrhy zbližují, když to je teda velice bolestivé. A uvidíme, jestli to stihnou do těch voleb ještě nějakým způsobem odsouhlasit nebo nikoliv. Faktem je, jo, faktem, zdá se velmi pravděpodobné, že ať už to stihnou nebo ne, takže ten fiskální stimul bude buď to do voleb nebo po volbách, kdy už prostě samozřejmě bude všechno jasné, karty budou rozdané a ten stimul bude pravděpodobně politicky mnohem jednodušší protačit než teď 3 týdny nebo kolik máme do voleb. Takže tohle se řešilo přes víkend, jinak co se týče nějakých dalších zpráv, tak zachytil jsem, že super rychlé covid testy, které by měly virus potvrdit do minuty a které vyvíjejí vědci v Indii a v Izraeli, by měly být dispozici údajně během několika dnů. Testy samotné mají být docela levné a pokud by se to opravdu podařilo nějakým způsobem globálně rozšířit, že byste věděli, jestli máte koronavirus, do minuty, tak by to v některých sektorech mohlo docela výrazně pomoci s nějakým oživením. Mám na mysli hlavně třeba leteckou dopravu, vůbec celkově ten dopravní průmysl, protože jenom pokud víte, že prostě lidi, kteří tam s váma sedí, jsou zdraví, tak ten strach cestování možná bude trošku menší. Tak uvidíme, jak se tahle ta zpráva nebo tahle ta věc bude vyvíjet. Určitě by to mohlo pomoci, ale jinak začínala výsledková sezóna tenhle ten týden. Analytici podle Wall Street Journal od 30. června do minulého týdne docela zajímavě zvýšují odhady výsledků firem v 3. kvartále prakticky ve všech sektorech. Myslím, že na Wall Street Journal byl k tomu docela zajímavý článek, že fakt jako ty výhledy tržeb za ten 3. kvartál se výrazně zlepšují. Nejvíce se zlepšovaly v sektorech consumer discretionary, to jsou ty nepodstatné spotřebitelské zboží a služby. A ku podivu také ve finančním sektoru, kde trh čekal mnohem horší následky covidu, mnohem větší budování rezerv, který ztrát. Navíc ještě ve finančním sektoru hodně pomáhly ty tržby z tradingu a tak dále. Takže uvidíme o tom, jak si vedl finanční sektor, už se dozvíme vlastně zítra, jestli se napletu. No, pozítří teď. Teď si nejsem jistý, ale prvně reportují banky z těch velkých společností. Jo, takže zítra. Jo, víte, že zítra už tam máme JP Morgan, máme tam BlackRock, máme tam Deltu, máme tam Johnson & Johnson, takže ještě Citigroup tam máme. Potom den potom dáváme Bank of America a tak dále. Takže ten bankovní sektor víceméně odreportuje už tento týden a budeme vědět, jestli ta očekávání analytiků byla podstatněná nebo nikoliv. Samozřejmě se počítá s tím, že se tržby velmi propadnou v porovnání s 3. kvartálem 2019, to je jasné, jo? Ale jde o to, že ten odhad na Q3 2020 byl mnohem horší ještě pár měsíců zpátky, než jak je teď. Co tam máme dál? Hurikán Delta se přehnal přes Mexický záliv a pobřeží Spojených států. Samozřejmě napáchal škody, ale důležité je, že těžaři ropy, normálně pro ropu tedy, těžaři ropy začínají opět obnovovat produkci.
Taky se nám schyluje na vyšetřování Google kvůli kauze zneužívání jeho monopolního postavení. Už jsme se tady o tom bavili minulém týdnu. Mluví se o tom, že budou chtít regulátoři přinutit Google prodat Chrome a část jeho reklamního biznisu. Takže Google takovou první obětí toho antitrust vyšetřování. Otázkou je, které ty další firmy, jestli přijdou na řadu, nebo jestli to bude jenom Google. Uvidíme, co třeba Facebook, tam taky jsou určité signály, že by nějaké vyšetřování přijít mohlo. Zatím teda ale se regulátoři soustředí na Google. No a ještě jedna věc, tenhle týden nám začíná důležité kolo jednání o Brexitu. Čekejme určitě silná prohlášení z obou stran, každopádně v zákulisí ta jednání podle toho, co jsem četl na Bloombergu, pokračují a ty strany zatím jako mají docela konstruktivní diskuzi. Samozřejmě Johnsona trápí stále spousta věcí, je pořád nějakým způsobem vyhrožuje, že odejde do toho jednacího stolu, ale EU má údajně důvěru v to, že spíš blafuje a že ta jednání jako má nějaký progres tam prostě je. Jo, teď se řeší hodně ten rybolov, který Johnson vyvadí, tak uvidíme, jak to všechno dopadne. Ve čtvrtek tuším, by tam měly být nějaké ty klíčové jednání na té nejvyšší úrovni, takže to může být Brexit, může být taky pro nás docela zajímavým tématem v tomto týdnu. Do toho samozřejmě COVID, který se rozjíždí zase více v Evropě, je věc, která ty trhy může potrápit. Když se podíváme na stranu na futures, tak ale ty jsou v pohodě, víme, že futures nám rostou, takže přestože samozřejmě počty nakažených rostou, přestože ta opatření v těch některých zemích jsou momentálně přijímána, ale nějakým způsobem se bude omezovat ekonomiku, tak trh to nechci říct neřeší, ale když se podíváme na to, co nám momentálně dělá S&P 500, tak vidíte, že prostě v podstatě dál rosteme. O DAXu se dá říct to samé, držíme se na těch zvýšených úrovních. Má to svoji logiku, i když to může na první pohled vypadat, že to nedává smysl, ale hold prostě v momentě, kdy jsou trhy tak masivně podporovány. Zatím teda hlavně monetární znovu, ale velmi pravděpodobně ta fiskální politika zase začne hrát roli, tak prostě ty ceny jsou tam, kde jsou, jo? Přestože se může zdát a jako je to pravda, že ta reálná ekonomika se odpojila od toho dění na finančních trzích, ale trh hold předpokládá, že se asi připojí do budoucna. Tak uvidíme, jestli to tak bude nebo nikoliv. Pohled na devizový trh po tom minulém týdnu vidíme, že dolar ztrácel v podstatě na všech těch hlavních měnových párech tohle situace na euru, kde jsme se dostali zpět na těch 1,18. Dolaru uškodil ten risk on efekt, to, že investoři opět šli do těch rizikovějších aktiv a opouštěli, řekněme, bezpečnější přístavy. Libra v tom minulém týdnu rovněž silnější vůči americkému dolaru. Jednak z toho titulu, jak jsem teď mluvil o tom risk on efektu, ale také zdá se, že trošičku Libře pomáhají ty zprávy ohledně toho jednání Brexitu. Takže tenhle týden může být pro Libru v tomto ohledu docela zajímavý. No a potom ty další měny, když se podíváme, tak Japonec to minulém týdnu se plus minus držel. Vidíme, že nakonec uzavřel v podstatě na těch úrovních, na kterých ten týden otevíral. No a ty rizikovější měny v podstatě všechny rostly vůči dolaru. Tohle je Kanaďan, který dokázal výrazně zpevňovat. Tohle je Australan, rovněž výrazně silnější. A Novozélanďan, jak by smet. A i když vlastně v případě Novozélandu jsme se sice díky tomu růstu z konce týdne dostali výše, ale vidíme, že jsme otevírali někde tady, takže tady zase ten růst novozélandské měny vůči dolaru nebyl tak silný. Zlato silnější 1928 dolarů, stříbro 2530, obě dvě ty drahé kovy těžily ze slabší americké měny, no a potom ropa. Trošku silnější i díky těm obavám z hurikánu, který tady už nějakým způsobem udařil a je za námi a ropa se trošku vrací zpátky na nějaké ty nižší úrovně, takže 40 dolarů za WTIčko a 42 dolarů a 42,5 dolarů za barel severomorského Brentu. Tak, pokud jde o dnešek, tak jak jsem říkal, ten týden nebude docela zajímavý díky výsledkové sezóně. Co se týče makra, tak dnes tam to zase až tak moc nemáme. V Americe a v Kanadě dokonce svátek.
Úplně nejsem jistý, jestli se tam bude obchodovat. Každopádně to zjistíme dnes. Columbus Day, OK. No, každopádně dnešek na ty fundamenty nebude úplně nějak jako extra bohatý. A pokud jde o ty další dny, tak claimsy, respektive statistiky z britského trhu práce jsou v úterý, CPI jako americké rovněž v úterý. Máme tam ve středu to bude klidnější, nějaké projevy centrálních bankéřů v Americe. Ve čtvrtek data z australského trhu práce, filadelfský Fed, claimsy, klasika, americké zásoby ropy a v pátek americké maloobchodní prodeje, spotřebitelská důvěra. Takže zase jo, kalendář nebude nějak jako nabitý, to určitě ne, ale něco málo tam máme, plus do toho ta výsledková sezóna, plus do toho samozřejmě ty politické diskuze v Americe, vyjednávání o Brexitu, COVID jako takový, takže nudit se pravděpodobně nebudeme, uvidíme zase, co nás překvapí, to nás vybavne, hlavně z těch měkčích fundamentů, to znamená právě z ty jednání a tak dále. Takže tolik asi všechno k tomu dnešku a pojďme se podívat na to, co jste mi tady napsali pod můj páteční ranní komentář. Tak, tady ještě pár vyjádření k tomu Western Digital. Tome, děkuju za ten odkaz. A potom jsem tady měl super koment od Jany k té jmenovité akci, jak jsme se tady bavili. Takže ve finále jmenovitá akcie, respektive základní kapitál akciové společnosti. Kde to tady? Jo, tady. Základní kapitál společnosti rovná se součet jmenovitých hodnot akcí, takže logicky prostě už víme, k čemu je to dobré. Samozřejmě tohle dává perfektní smysl, takže ještě jednou díky. Je to super, že mi takhle prostě pomáháte tady s tím. Jo, taky se něco aspoň dozvím. Potom, co tady máme teda dotazy. Dobrý den, narazil jsem na společnost Unum Group, pojišťovna. Myslím, že by to mohla být dobrá koupě v tuto chvíli. Co si o tom myslíte? Díky, hezký den. Neznám. Napište mi, proč si myslíte, že by to mohla být dobrá koupě. Pak se na to když tak mrknu. Zajímal by mě váš pohled na DIR. Vyrábí zemědělskou techniku. Jo, tak tyhle myslím znám. Já jsem se na ně kdysi díval. Jo, je to John Deere. Kdysi jsem se na ně díval. Mně to přijde jako zajímavá firma. Solidní produkt mají. Bez pochyby, Ježíš, co tady aspoň chcete. To je děs, tady tohle. Ano, souhlasím se vším. Jo, sekačky, traktory, kombajny. Já mám pocit, že mají i nějaké lovecké. Jo, tohle je ale český web, já myslím. Nebo nějaké lovecké náhodou. No to je jedno. Každopádně jako zajímavá firma, ale už jsem se na ně dlouho nedíval finančně, tak schválně. Na watchlistu nemám, ale ani nevím proč. Vím, že pár roků zpátky mě to docela zajímalo. Tak schválně. 73 miliard market cap. Revenue má nějakých 530. Net income nějaké 3 miliardy. Úplně se nedařilo generovat cash flow z nějakého důvodu v těch minulých letech. Každopádně vydělávají docela hezky, v podstatě se prodávají, ale za nějakých 20 a více, to bude více, ještě 25, 24, 25, no, to je v podstatě fungující zdravá firma, která ale hold prostě v situaci, jaká je dnes, tak není nějak jako extrémně levná. Jo, víte, že i historicky to price earnings je docela vysoko, 24, 31 za ten 2020, historicky jsme v podstatě nikdy takhle vysoko nebyli, takže fajn firma, která zjevně prostě asi nemá nějaké úplně problémy, ty produkty jejich jsou prostě žádané v podstatě neustále,
A obzvlášť možná teď díky covidu, kdy se lidi třeba, nevím, mě napadá, že asi se budou více starat o tu svoji domácnost, sekačky, sekat trávníky a tak dále. tak prostě asi plavka nebude úplně nějak, jako, ne, nebude to úplně covid akce, no, ale vidíte, že ta cena prostě asi není úplně jako ideální teď, co to dělalo od covidu. V podstatě to vyrostlo docela výrazně, jo. Vidíte, že se to docela zvedlo. Wow. Pěkný. Pěkný, ale asi už trošku drahý. Nevím, co management, nevím vůbec, co to tam vede. Zdravím, pane Brichta, měl bych otázku týkající se společnosti BYD. Je společnost se, jak pravidelně víte, zabírá výrobou elektronických automobilů a baterií. Aktuálně se pokouší prosadit na evropském trhu. Akcie společnosti drží i Berkshire. Máte na tuto společnost nějaký názor? Po případě, jaký vývoj akcí této společnosti očekáváte? Rád bych se tady zeptal na váš názor na nízkou cenu akcí ExxonMobil, která dosáhla v posledním období ještě nižší úroveň jako počas marcových výprodejů. Co by mohlo způsobit tuto nízkou cenu akcí? Máte nějaké vysvětlení? Tak pokud je o BYD, tak jako trošku jsem se na to díval. Četl jsem si ty jejich prospekty, ale mně se ty čínské firmy trošku jako, nevím, no, trošku hůř analyzují než ty americké, kvůli tomu jejich reportingu a tak dále. Ale jako zajímavé, co vím, já jak jsem se o ní dozvěděl, tak to bylo někdy, když jsem právě poslouchal nějaký ten Berkshire Hathaway meeting, annual meeting, kde o tom hodně mluvili, a co mě zaujalo, tak právě jako Charlie Munger je naprosto obdivuje, nebo obdivoval v době, když do toho šli, pravděpodobně stále, hlavně to jejich šéfa, kterého já teda neznám, jako už si nepamatuju přesně, jak se jmenuje, ale právě kvůli tomu jsem se nedíval. Podle něho je to prostě genius, který rozumí úplně všemu, a má tam prostě asi pracovat nějaká, teda má tam prostě být nějaká jako velmi silná pracovní morálka v tom managementu a tak dále. To je jenom prostě, co jsem tak jako zaslechl od Mangra, jo. Já si, co on říká, tak já jako registruju, protože si ho velice vážím a jako investora, jako prostě, jo. Dokázali to hodně, takže když Munger o někom říká, že je úžasný, tak já jako tomu přikládám velký význam. Ale jinak jako o té firmě zase až tak moc, přiznám se, úplně nevím. Nevím, jak se jim daří, nedaří pronikat na ty ostatní trhy. Každopádně se zdají být jako prostě legit automobilka a jsou velcí. No. Takže jenom zprostředkovaně prostě, co jsem slyšel. To jsem slyšel na těch meetingzích prostě od Mangra. Ukažte. Ale jako určitě bych je nepodceňoval, no. Tohle roční. Ne, to není ono. Tohle je ono. Když si tam dáme dolary, tak si vidíte, že dělá nějakých 17 miliard ročně, to není málo. Zisk teda zatím moc vysoký není, ale oni pořád hodně investujou. Pořád se snaží nějakým způsobem jít dopředu, takže vidíte, že i ty těžby, ten odhad tržeb do budoucna vypadá, že jim jako dál výrazně poroste, takže zisk by eventuálně měl přijít potom někdy. Samozřejmě jako pořád na to šlapou a investují asi do technologií a tak dále, do výroby. Jsem na ně zvědavý. Jo. I ty auta, co jsem se díval, tak jako nevypadají úplně nezajímavě, ale já vůbec to nedokážu nějak posoudit, jak moc budou mít možnost na ten západní trh se dostat, ale oni v podstatě stačí ten čínský, protože ten sám o sobě je obrovský. Jo. Takže jako sleduju, zajímá mě to, v portfoliu nemám nějak úplně ty čínské firmy, já nevím, no, nějak úplně, jak už tak jsou drazí, 47 miliard dělají, no, to si těžko ocenuje, když ten zisk je tak malý, ale asi to nebude nějak jako extra drahá, ani extra levná společnost, vidíme to cashflow, které dělají nějakou miliardu, no. Budíš 40 násobek. No, nevím, nemám na to úplně jako silný názor, ale vím o nich. A nepřekvapilo by mě, kdyby
do budoucna někdy začaly ohrožovat ten evropský automobilový průmysl, nebo některé automobilky. Ale to je čistě jen tak jako můj tip, jak na to nesázím, mají s nějakou pozici vlastní. A co se týče Exxonu, tak prostě je to celé, souvisí to celé s tím, co se děje na trhu s ropou. Ropa je levná, Exxon pravděpodobně bude muset odpisovat část toho svého portfolia v těch nalezišť, které prostě byly profitabilní dříve a už nejsou. A Exxon jako jedna z mála z těch velkých ropných společností stále ještě nějaké větší odpisy neregistrovala. A všechny ty ropné společnosti jsou levné, jo, nejenom Exxon. Já se tím netajím, že nejsem úplně velký fanda managementu Exxonu. Každopádně ty ceny prostě v tom ropném českém sektoru jsou jako, začínají být docela atraktivní zase. Jo. Nevím, jestli bude ten sektor schopen jako nějak jako výrazně překonávat index. Spíše panuje takový názor, a já se k němu přikláním, že teď ty ropné těžaře čeká dlouhé období, kdy vlastně tak nějak jako budou fungovat, hlavně ty velcí samozřejmě, ale asi tam ten upside je tam asi malý, vzhledem tomu, že je docela malý upside, pravděpodobně také na ropě. Samozřejmě to se může změnit, ale takové podle mého názoru momentálně panuje přesvědčení, že prostě ten růstový potenciál na ropě je nízký, vzhledem k těm obrovským prostě zásobám a předzásobeném trhu a těm volným kapacitám, což by mělo znamenat, že i ten upside na těch ropných těžařích je nízký a díky tomu ten zájem investorů o ty akcie není tak vysoký, což na druhou stranu znamená, že ta hodnota tam prostě je. Jo. Když se podíváte, i kdyby šli do strany na těchto těch cenách, tak Exxon asi není úplně dobrý příklad, oni možná budou snižovat tu dividendu, ale schválně, no, pojďme se podívat, jak mají tu dividendu teď. Nějaký 10%, kolik mají Chevron má kolik? Jaký 6, to mi přijde realističtější a Shellka. A ještě má nějaký to RDS. A no. Shellka nějaký 9%, no to je indicated, je 14, ale teda 4. Jo, takže tady ty yieldy mi přijdou realističtější u toho Exxonu, tam jako si myslím, že pořád tady to riziko toho, že tam tu dividendu budou snižovat, je. Prostě oni jako jediní to nesnížili, přestože prostě nedělají. No to jejich cashflow to může pokrýt, ale to by museli úplně zastavit investice. Ale uvidíme, no, uvidíme, jestli se jim to podaří držet, ale připadá mi jako rozumné tu dividendu snížit, stejně jako to udělali ty ostatní těžaři. Každopádně, prostě úplně bych nesázel na tu dividendu. Já myslím si, že správné by bylo, aby ta dividenda byla nižší, ale pokud bychom se podívali na ty ostatní těžaři, jako třeba ten Chevron, CVX, no, a nic moc by se na tom ropném trhu nedělo, tak přesto máte společnost, která prostě vám asi bude vydělat nějakých 6-7% yield momentální situaci, kdy ta akcie, já nevím, jestli může jít ještě výrazně níž, samozřejmě, že může, jo, ale prostě pokud by šlo do strany v dalších letech, tak máte 6-7%, to není špatné samozřejmě, jo. Ale jenom se snažím nějakým způsobem vysvětlit, proč je ten trh to úplně nežene nahoru, protože prostě není tady úplně velký asi optimismus hodně toho dalšího vývoje na ropě. Do toho teďka, když se začne trošku jako přituhovat v rámci toho covidu, tak samozřejmě budou panovat nějaké obavy z toho, že bude klesat poptávka po ropě, což může ty ropné společnosti ještě trošku stlačit níž. Víte, že taky klesají, jo, Chevron, Exxon taky asi. Se podíváme, tak ten poslední měsíc, 2 měsíce, no, a jde dolů, jo. Takže tenhle ten propad podle mého názoru souvisí právě s tím, že zase trošičku panují obavy nad tím, co bude dál s tím covidem. Jestli se to nepodepíše na nějakém výraznějším omezení poptávky po ropě. No, ale ty ceny začínají být zajímavé, no, určitě. Pokud někdo value investor, chce to mít prostě dlouhodobě, a chce mít nějakou dividendu prostě a tak dále, tak asi proč ne. Když říkám, abych asi preferoval jiné společnosti v tom těžařském sektoru, než je právě Exxon. A jdeme dál. Dobrý den, velmi se mi páčilo vyjádření pana Gladiša na vás a i tyto vaše raně přínosné raní komentáře před pár měsícemi a jeho pohled na současnou situaci. To byl skvělý nápad. Existuje možnost, že by pan Gladiš ještě někdy
přispěl svým pohledem na věci, respektive videem o spolupráci XTB. No já myslím, že možnost existuje určitě, ale nevím přesně, co kujou naši lidi v marketingu a tak dále, takže nevím, jestli tam nějaký progres je, ale si myslím, že pokud bychom měli s někým spolupracovat, tak proč ne s ním? No, já si myslím, že je určitě jeden z nejzajímavějších lidí tady v Česku na trhu, takže já za to bych byl taky rád, tak uvidíme. Uvidíme, ale nic, žádný insider info nemám, bohužel vás budu muset zklamat zatím. Dobré ráno, Jardo, zajímalo by mě, jak je vypočítaná dividenda, či je mi dividenda vypočítaná z ceny akcie, za jakou jsem ji koupil, nebo dividenda je vypočítaná z tržní ceny akcie v danom okamžiku. Nevím, úplně si rozumím tomu dotazu. Každopádně dividenda je prostě stanovována managementem. Když se podíváme třeba na ten Exxon, tak oni vždycky na tom svém kvartálním zasedání rozhodnou o tom, jaká bude výše dividendy. Víte, že v případě Exxonu ta dividenda je stále 80, no, posledních pár kvartálů je to 87 centů, předtím to zvyšovali z 82. No. To je prostě daná věc, o které rozhoduje management a oni rozhodují podle toho, prostě, já nevím, jaký mají zisky, tržby a tak dále. Oni mají nějaké své vlastní metriky na to. Většinou se snaží ty dividendy nesnižovat, ale tak jako buď to držet stabilní nebo postupně zvyšovat. No, takže tohle prostě, a je úplně jedno, jaká je cena té akcie. No, pokud je cena 34,87 centů platí, pokud je 30,32, tak 87 centů platí s tím, že ten yield samozřejmě se logicky zvyšuje. Takže ten yield je závislý na ceně, ale tohle je stabilní a je to závislé na rozhodnutí managementu. Jo. Tak, co tam máme dál? K té labilnosti Trumpa, já to vidím tak, že normálně daytraduje akcie na základě toho, co daný den oznámí, takže je to zcela racionální chování. OK, možná. Dobré ráno, prosím, mohl byste vysvětlit, jak může nějaká společnost koupit jinou společnost, která je public traded, to znamená vlastní tisíce majitelů akcionářů. Příklad je třeba teď to AMD a Xilinx. Komu jako AMD za tu společnost zaplatí, za každou drženou akci by držitel dostal cash od AMD v hodnotě ceny akcie den akvizice, takže by AMD zaplatilo prostě market cap a společnost by byla jeho. Děkuji. V podstatě zaplatí akcionářům. Pokud se management rozhodne, že Xilinx prodá, tak vy, pokud máte nějaké akcie, tak tam bude stanovený nějaký termín. Taky záleží na tom, jakým způsobem ten prodej bude probíhat. Pokud by platili plně v cashi, nebo by platili v akcích, nebo nějaký hybridní deal, kdybyste dostal cash a akcie. Jo, to se všechno prostě záleží na tom, jak se dohodnou. Ale v podstatě by to bylo tak, že všechny ty akcie Xilinxu by byly zneplatněny k tomu danému dnu a k tomu danému dnu by byly vypořádány. To znamená, buď byste dostal akcie na tom svém účtu AMD, nebo byste prostě dostal ten cash nebo nějakou kombinaci. Jo. Pokud byste nechtěl tohleto postoupit, tak není jednoduššího, než den předtím to prostě prodat za cash. Jo. Nechtěl byste mít akcie AMD, tak byste to prostě prodal ty akcie, protože ta cena by byla nějakým způsobem už, pokud by se učilo, za kolik ta akvizice proběhne, tak ta cena by se ustálila přesně na té ceně, jo, dohodnuté. Takže tam byste to mohl v pohodě kdykoliv prodat ještě předtím a jít dál. Jo. Takže v podstatě oni by koupili ty akcie a ty by potom byly všechny zrušeny. Jo. Nic komplikovaného na tom není. Neměl byste jinou možnost, než to prodat, jo, vlastně, nebo než protože tak ta akce by de facto zanikla k tomu danému dnu. Tak, dobrý den, Jardo, uvažuji o koupi akcí společnosti Willis Towers Watson. A chtěl bych se zeptat na pár věcí, trochu se rozepíšu. VLTV je jeden z největších poradců makléřů v oblasti řízení rizik pojišťovnictví. Z vašich minulých videí vím, že pojistnému trhu se příliš nevěnujete, tak snad nepřestanete číst dál. Nepřestanu, protože mě zajímá, co k tomu máte. Vyvíjí software, který využívají stovky pojišťoven po celém světě a v této oblasti jsou v podstatě monopolem. Na pojišťovny jsou stále větší požadavky na reporting. V nejbližších letech vzejdou v platnost nové mezinárodní účetní standardy, které budou znamenat ještě větší požadavky na kvalitní software a automatizované procesy. Proto vidím v této oblasti velký potenciál na vyšší poptávku. V příštím roce by ale VLTV měla být koupena společností Aon. Tím by se z těchto dvou konkurentů stal největší pojišťovací makléř a poradce na světě.
Akcionáři VLTV by měli za každou akci dostat 1,08 násobek akcie AON. Při současných cenách akcí by to znamenalo asi 6% zisk. Máte zkušenost s podobnými velkými akvizicemi a dokázal byste mi prosím napsat případná rizika a na co si dát pozor, například zda nekoupit radši rovnou v akci AON. A samozřejmě bych rád slyšel názor na cenu akcie na základě finančních výkazů a budoucích odhadů profitu Bloombergu. OK, zajímavý dotaz, díky za to. A já jsem nevěděl, že existuje nějaký takový software, který je využíván všemi pojišťovnami, takže zajímavé. Co se týče těch rizik akvizice, no v podstatě pokud ta akvizice dohodnutá, tak už žádné jako velké riziko není. Jo. Pokud není, to je ještě jistá, což je pravděpodobně tenhle ten případ, protože pokud už by byla jistá, tak by se prodávala za ten 1,8 násobek, tak to riziko je samozřejmě takové, že ta akvizice nebude dohodnuta a ta akcie se může propadnout. Takže to je asi největší, co mě takhle na první dobrou napadá. Potom rizika už spíše jako spojená s tím, kdy ta akvizice proběhne, ukáže se třeba, že to nebyl úplně dobrý nápad. No, přece jenom to se stává taky docela často, že ty úspory nebyly tak velké a že to přeplatili. Víš třeba to, jak jsme se bavili o té Tevě a o tom, jak jako o té jejich katastrofální akvizici v tom farma průmyslu, v těch generikách. Ale to jsou spíš věci, které tak nějak jako doznívají až potom. Jo. Jinak především jde o to, že ta akvizice, pokud ještě není úplně jistá, tak může docela dost jako zásadně hýbat s cenou té akcie. Co se týče těch dvou společností, tak se pojďme podívat. VLTV. Vůbec neznám. 25 miliard market cap. 27 miliard market cap aktuálně. Miliardu dělají. Zdravý růst tržeb, ne nějak jako příliš rychlý, ale zdravý. Jsme na nějaké 27 násobku, řekněme, price earnings, což asi není úplně málo, ale taková je dnes doba. Není to zase nějak úplně jako katastrofálně, samozřejmě jako vysoká, to rozhodně ne. Víme, že cash taky pěkně generujou, jo, a počítá se s tím, že ten zisk poroste, takže ty násobky price earnings měly nižší v těch dalších letech. A dluh naprosto v pohodě, žádný velký problém, jo, tady jako nic zásadního nevidím úplně. Takhle na první pohled a on to byla ta druhá společnost. Ti teda budou kupovat, jo, jestli tomu rozumím správně. Je to ono, a odbíjel si. Jo, to bude asi ono. No, ti jsou dvakrát větší CCA. Dvakrát vyšší zisk. Ta valuace je v podstatě úplně stejná. To je prostě o tom, že já nevím, já do toho nevidím, jo, nevím, jak moc ten, ne, možná se na to mrknu, jo? Jenom tak čistě ze zvědavosti, abych se zase trošku obeznámil s nějakým jiným sektorem, co přesně dělají, jak je to potřebné ten software. Tohle je vždycky jako dobrá, když máte nějaký software, který je vlastně nezbytně nutný k tomu, aby ten sektor nějaký fungoval. Takže to je fajn, ale já bohužel do toho úplně nevidím. Každopádně tady to je stejná situace jako u té předchozí společnosti. Jo? Ta valuace je tady prakticky úplně stejná. Dluh je taky naprosto v pohodě, ale není žádný problém. Víte, že jim úplně ty zisky narostou, a ty tržby. No, když do budoucna tady s nějakým dostem asi, ale to je asi spojené už s tou akvizicí. A když nevím, jestli to úplně tam je započteno v tom ještě, nevím. Tady bych řekl, že ta valuace je úplně zlatý střed, prostě ani nějak drahá, ani nějak levná. Zajímavý, děkuji, že jsem se dozvěděl nějaké nové firmě. Tak, poslední otázka. Dobrý den, jak funguje DBPG? Jedná se o ETF, který je dvakrát napákovaný S&P 500. Co se stane v případě, že S&P poklesne více než 50%? ETF ztratí veškerou hodnotu a přestane se obchodovat, nebo jak je to vyřešeno? Jo, to je přesně to, co se stane, Vojto.
Proto velký pozor na napákované věci. Samozřejmě SMPčko propadlo 50%, nebývá úplně každý den, ale už se to stalo. Stalo se to, ne? Když byla krize, tak se to propadlo 50%. Nebo tam jde spíš o to, tam je spíš problém, když se propadnou jako velmi rychle o těch 50%. Každopádně samozřejmě v případě toho SMPčka ta pravděpodobnost asi menší, ale máte spoustu napákovaných ETF, které jsou třeba i třikrát napákované, jo, takže tam už potom stačí propadlo 30, 33% jednodenní, což už jako u nějakých věcí, ropa a tak dále, samozřejmě to se stát úplně v pohodě může. A to je přesně to, co se tady, to ETF bude zlikvidováno a vy přijde to všechno. Tak jo, to byl poslední dotaz, takže děkuji za něj a samozřejmě pište dál pod dnešním ranním komentářem. Začíná nám nový týden, začíná nám výsledková sezóna, tak uvidíme, co ten nový týden přinese. Doufám, že to bude opět volatilní a zajímavé. Takže ode mě vše, mějte se hezky a zítra opět naslyšenou.